My jdeme nahoru ještě, tam tudy. To bylo všechno? Tak naše expedice začíná. Zatím je všechno v pořádku. Nádherná cesta. Vybrali jsme zkratku. Je to sice kratší, ale o to horší cesta asi. Je 45 stupňový stoupání. Cesty. Jaká rozdvojka? Tamhle. Že bychom šli tamhle tudy? Ne. To je brutál, tam nejdem. Jo, tam. Tam? Tak tam jdem, dobře. Slíbil jsem holkám sníh, tak tady ho trochu mají. Táta není žádná slibotehna. Cože to tam máš? No, tak tam nejdu. Blázne. Prdlačku. Mám tak zase ví, expedice zase výslovně pokračuje. Mám zkratku. Už jsme použili druhou zkratku a tam byla rozdvojka a vydali jsme se doleva. Dobře. Tak, už se stalo to, co jsme očekávali. 1/3 expedice upadla. To se stává, no. Blbý je, že to bylo hned na začátku, takže to bude dobrá cesta. Co na 2 hodiny? Já za chvíli. Amatéři už se zase válí. Strašný. To je expedice tohleto. Lemra a Slimák. A já jsem ten Slimák. To líne ruka. Pane bože. Za co? Ty krása, tamhle. Je. A tamhle, koukejte. A je to vidět. Ano, to tam je ještět. V té mlze. A máme krátkou pauzu pod vrcholem. Vemena se válí, už zase. Jsme nahoře. Bylo to pravda snazší než na zimu. Ale i tak to bylo dobrý. I balónky nám ničila, když jsme to jedávali do začínka, pak jsme je sami vyprskli. Naše expedice výjimečně končí, ale můžete zakopat dolů a tam budete s náma. Ale tady je to sněhu a my se po něm ploudíme.
cesta dolů je mnohem horší než cesta nahoru. Já bych pouze... Tam nejdu, jdeme dolů. Tam jsme byli. Proč? Ta cesta dolů vlastně není tak špatná. Ještě před hodinou tvrdili, že tablet je lepší. Odměna, yes.